Takže čau, já vás vítám u dalšího lidi a dneska tady máme lidi další video. A dneska tady máme další, hraju moji mapu v Minecraftu a nedivte se, že jsem skončil na jiném místě, protože jo. Takže jo, omlouvám se, někdo mi volal, no jo, no. Každý mě vyvolává, ale to je jedno samozřejmě tak. Hele lidi, my ne jsme skončili tam, ale my jsme vlastně potěžili stromy a bloky a vystavili jsme se na platformu 256 bloků, tady jak vidíte, a pak jsme jeli kolejma a tady jsme prostě skončili, že musíme pokračovat po torčkách, takže jdeme na to. To mi se pokazilo nahrávání, takže proto jsem tak daleko. Takže snad, že to nebude dlouho trvat, protože já tady nechci furt chodit po torčkách. Jo. Šupne. Ještě máme docela dost bloku a to se bude hodit. Já už tam vidím nějakou budovu. Tak to jsem zvědavý, co to bude. Protože já už si to nepamatuju. Co to je? To je, neříkej mi, že to je survival. Nebo prostě to je, jak musím vykopat obsidian. Ale asi, ale mě docela baví survival. To není nudný. Jo, je to survival. Teď bude survival, jo. Ach jo. Ale já už mám dřevo, takže... Takhle... Bum. Počkej, co to je? Vycraft dřevěnou sekírku, OK. Dřevěnou sekírku, kamenný krumpáč, OK, nemám problém. Takže tady vezmu pár kamení, protože vím, že se kamení ještě bude hodit. Hodiny. 15 tyček, tak to už... Já to tady nebudu dělat, hele, ne, já to teď nebudu dělat. No, to je moc dlouhý, to když tak necháme na příště, protože... Že se tady dáte raketu lajku, protože... Protože tohle fakt dlouho, to by trvalo. Takže dáme si sem všechny bloky, tohle asi potřeba nebudeme a pak to někam hodíme. Teď bude parkour. No, tak se zase vynervujeme. Ale omlám se, že jsem tohle nesplnil ten úkol, protože to by dlouho trvalo. A já nebudu tady jenom jedno video dělat tady jeden úkol, takže se na to vykaž. Tak, spawn point. A teda jdeme. Počkej, sundáme si radši brnění, aby jsme třeba kvůli tomu, aby jsme neumřeli. Tak když jsem měl brnění, tak jsem neumřel. A to je 45 bloků vysoko, jo. Oh. To nejde skočit, bo to jde. Tak asi jo, když jsem to testoval. Ne! Sakra. Jo, omlám se, to byl taťka. Přesně tak. Prej nerve. Jo, jsem nerve. Jo! Sakra. Jinak, jestli jste neviděli Brawl Stars 34, tak se podívejte a teď mě tady... spadlo mi igelitka. Kdybyste se divili, co to je za zvuk. Já jsem to dal. To jak dlouhý ještě? Teď radši půjde takhle po bloku. Dobrý, dali jsme to. Tak. Ne, slime bok. Ne, takový kousek.
člověk. Ach jo. Co? Neříkej mi, že to jsou 4 bloky. Ne, nejsou dobrý. Já neumím skákat. Říkám, že mi parkour v Minecraftu nejde. A já, ne. Pavle, potrpíš si, dám ti tady hodně parkouru. Jasně. Už tady dávám tolik parkouru. Hlavně slime bloky, to mě vůbec nejde. Pikras, to bylo těsný. Ne, takový kousek. Tak, tady to můžu přeskočit. Dobrý. Ne. Ne, tohle jsou 4 bloky. A já to pokazím, proč by ne, sakra, proč by ne. Tohle nebude lehký. To znělo jako malá holka. Já nevím, já jsem asi retardovaná opice. Marvex není jenom retardovaná opice, ale a já. A já jsem retardovaná opice. Proč? Já nevím. Prosím, prosím. Já jsem fakt retardovaná opice. Já nemůžu dát tak lehkej skok. Cože? Jo. A proč prší? Nebude pršet. A já co udělám? Spadnu. Proč? Proč? Do boku, proč? Try hard. To mi neříkej, že je tak checkpoint. Ne, já si tady dám, protože já nevím, proč tam není spawn point. Spawn point. Dobrý. Kde speed 2? A tady je jump boost 2. OK, proč by ne? Tak, dáme si to na sebe. Jo, chápu, počtáme speed 2. Jo, jo. Ty kras. Tohle je docela nepříjemný. A já to pokazím, proč by ne, proč by ne. Prosím. Teď je poslední pokus.
poslední pokus v tomto videu. Protože už nahráváme 15 minut. Takže... Ne, kašlu. Tak, jinak to nejde. Já to nebudu dělat. Teď bude ten terán, dobrý. Ale to si necháme na příští video. Takže doufám, že... Jo. Ne. Moment. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli tak dejte like. A pokud chcete... Nebo dejte dislike. A pokud chcete... Takže od znova. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, jestli tak dejte like, jestli tak dejte dislike a pokud jste na tom kanále nový, tak určitě nechte odběr, like, sdílení a napište hezký komentář. A já se budu těšit u nového videa, takže zatím čau!